Vážení přátelé, pokud se vám... Vážení přátelé, pokud se vám tenhle díl líbil, byli bychom rádi, kdyby se... Lodyha děloha. Pokud se vám tenhle díl líbil, byli bychom rádi, kdybyste nám přispěli, ne. Vážení přátelé, pokud se vám tenhle i předchozí díly líbily, byli bychom moc rádi, kdybyste nás nominovali na Křišťálovou lupu. Děkujeme. Mr. Kubelík menu objednáte exkluzivně přes Dáme jídlo. Tam prostě jako nakráčí ten člověk s tím pérem. Já to už začíná docela fungovat. Že jo? Aha. Zrovna takové chlapské drinky to jsou. A bylo tam, to byl velký titulek, jsem non-binární. To bude, panečku, tranzice na konci. To je cesta. Se snaží hovořit jménem jako lidí, který vůbec o to nestojí a který prostě nezastupují. Ale nechci si to jako dělat srandu, jo? I když ono to trošku jako k tomu... Jak jsi na to přišla? Že vlastně nejsi muž, ale cítíš se jako žena. Tak Michel, já tě tady moc vítám. Díky. Myslím si, že dnešní díl bude velice sledovaný jako lupou, pod lupou. Ale moje klasická otázka, jak jsi na tom spálivým jídlem? Myslím, že celkem ho mám i ráda. Mm-hmm. A teď koukám, že je to nějak dost nachystáno. No tady teď je otázka, jako jestli myslíš, že to dojdeš, nebo... To já fakt nevím, to si neodvážím se. Jo, ale máš ho ráda. Budu se snažit, jo. OK, no tak půjdeme rovnou do prvního chodu. Zatím pohoda, ne? Mm-hmm. Já bych začal takhle. Ty jakožto žena, která prošla tranzicí, neboli změnou pohlaví. Mm-hmm. Jak vnímáš různé spolky, jako třeba Transparent, ale ono jich je víc, mm-hmm. které vlastně mluví jakoby vaším jménem a vlastně mluví za vás. Jak ty to vnímáš třeba tady tohle? Tohle je pro mě problém, protože vlastně já patřím mezi lidi, kteří si chtěli vlastně vyřešit kousi svůj jako dysforii, vlastně nesoulad mezi tím, jak to má člověk v hlavě a mezi tím, v jakém těle se narodí. No a to jsem prostě udělal normálně v klidu, udělal jsem to jako klasickou medicínskou cestou a nepovažuji třeba tady ty aktivisty, jako je Transparent, za prostě nějakého právoplatného mluvčího. Mm-hmm. Já prostě říkám, mluvte sami za sebe, úplně v pohodě na ty vaše názory, jako jsou třeba různý ty rodící muži nebo ženy s penisem a podobně, jako máte na to taky nárok. Dostane tady tolik témat takhle. Máte na to nárok, ale mluvte prosím vás sami za sebe. Mm-hmm. Či to já jsem chtěl tak jako ze začátku, nemluví oni za tebe, jo? To znamená, ty mluvíš sama za sebe. Ano. A právě poslední dobou, jak se tady z toho trans jako stalo docela jako, stalo se z toho móda, je toho jako plno v médiích, novináři hledají nejrůznější, nejkontroverznější, jakoby, protože to zvyšuje čtenost. No jasně. Tak ta veřejnost už je totálně zmatená. Já si dokonce myslím, že ty aktivisti docela ohrozili nějakou osvětu, kterou tady předtím dělali lékaři nebo třeba dokumentaristi, různý příběhy a všechno prostě probíhalo v klidu. Jako je potřeba si uvědomit, že tady lidí, kterých se tohleto týká, tak těch je zhruba v populaci asi 0,2 promile, čili to je prostě naprosto zanedbatelná minorita, která absolutně nemá potřebu
chodit s tím na veřejnost. Mm-hmm. Prostě chce si vyřešit ten svůj problém a žít prostě normální život. A to vlastně byla jedna z mojich otázek, jako vlastně jakého procenta populace mm-hmm. se to týká, protože dneska to vypadá, že to je každý druhý. Jako, no, podle toho, jak je to v médiích. Bohužel. A tady to ještě jakž tak jde, ale prostě na západ od nás, tam je úplná šílenost. Čím si myslíš, že to je, že najednou jako 2 promile, nebo kolik jsi to říkal, 2 promile zhruba? No, 2/10. 2/10 se teda uvádí. Procenta najednou zaplňují prostě mediální prostor. Hele, to je strašně složitá otázka. Taky nad tím přemýšlím. Těch vysvětlení může být jako několik. Například snad možná předtím, protože se jakoby o tom nepsalo, tak jako teď je to nějaký takový to poslední téma, o kterém jako mají pocit, že by se teda mělo psát. Mm-hmm. Potom je to určitě tím právě přehnaným aktivismem. A jinak, já nevím, jako těžko říct, já doufám, že se to jako za chvíli sklidní. Jestli tomu dobře rozumím, vy o to jako nestojíte. Jako, nechcete nějaké speciální mediální prostor, speciální práva. Vůbec. A kdo to teda chce? Teda? No, to chtějí právě tyhle ty aktivisti, kteří to nemají tak, že si tou změnou chtějí projít a prostě potom si žít ten svůj život, ale oni mají zájem, oni si s tou udělali živnost, takže v podstatě mají organizace, které jako hájí takovýhle jako nejrůznější extrémní názory, no a protože teda je to módní téma, tak je potom poptávka, takže chodí do těch médií a tam prostě matou vlastně v podstatě veřejnost. Takže jinými slovy, oni jsou takový, jako my ti pomůžeme, i když to nechceš. Jako. Prostě. Oni se vlastně vůbec neptají. Oni ti to nařídí, prostě. Dostaneš pomoc. Ne, oni prostě jako se snaží hovořit jménem jako lidí, který vůbec o to nestojí a který prostě nezastupují. Já takhle zkusím třeba hnedka tohle. Tak půjdem do tohohle. Jo. No a já vím, že ty nerada o tom mluvíš osobně, ale já bych to i rád, i sám pro sebe, jako pochopil, čím si třeba ten člověk jako prochází, jo? Než se rozhodne pro tu tranzici, jaký to je proces. Jasně. To znamená, první by mě zajímalo, co tě vlastně k tomu vedlo, nebo jak jsi na to přišla, že vlastně nejsi muž, ale cítíš se jako žena. Tak já jsem na to přišla někdy v dětství, asi v nějaký třetí třídě, kdy jsem si to jako najednou prostě uvědomila. Jestli tě to zajímá podrobněji, tak prostě jsem si oblékla mámini šaty a najednou jsem si říkala, aha, to je něco to. A vlastně od té doby to jako začalo, jenomže no a pak to prostě šlo celý život. A já jsem si myslela, že se to týká jako jenom mě, že prostě nikdo takovýhle úlet jako nemá a že to třeba jako časem přejde. Mm-hmm. Takže pak jsem jako volila nejrůznější strategie, abych pomohla tomu, že to přejde. Takže třeba jsem dělala různý silový sporty, byla jsem mistrem, ne mistrní, ale mistrem. Jo, a v čem to bylo? Ve veslování. Takže takový chlapák si byla. Jako ano. A takhle dělala jako horolezectví, skialpinismus. No a prostě snažila jsem se být ten chlapák. Ale ten pocit teda nezmizel. Dalo by se ti implikovat, jako že ti, co působí tak jako chlapácky, že implikuje to, že jsou uvnitř možná ženy skryté? Ale to fakt netuším. Myslím si, že asi ne. Dobře, a takže ten pocit nezmizel a co bylo dál? Šel dál čas a pak vlastně moje máma zemřela na rakovinu a já jsem si uvědomila, že člověk je jako docela smrtelný a že bych asi nechtěla vlastně zemřít jako ten chlápek a že bych se asi nechtěla teda to svoje tajemství, jak jsem si myslela v té pubertě nebo v tom dětství jako nechat do toho hrobu. Takže jsem to začala řešit s doktorkou Fivkovou. Člověk přesně neví, jako do čeho jako půjde. Jo. Tam jsou i prostě případy, že člověk hol přijde třeba o práci nebo něco takového. No ale já jsem prostě už to, já jsem byl jakoby v tom stavu, že už to jako nešlo dál. Takže... Čili je to celé nějaký jako velký závazek, jako nemůžeš si to změnit jen tak, jako, ale no, tak že, jako... že se ráno vzbudíš a už nechceš být jako třeba... žena. Já jsem to měla tak, že vlastně najednou jsem se začala cítit dobře. Takže
určitě tam jsou samozřejmě jako problémy, to je, když už člověk je prostě zajetý v té roli, má nějaký věk, mm-hmm. že jo, má třeba nějaké postavení, tak najednou jako pro tu okolí je to jako nezvyklý. No, ty jsi tam pracovala, ale na vysokých postech, že jo, ty jsi nebyla jako... No, já jsem dělal v nejrůznějších nadnárodních reklamkách, dělal jsem jako creative director a některé vlastně ty značky, jako třeba Jacka Danielse nebo Finlandy, tak jsem vlastně tak nějak kreativně jako vedla i celosvětově. Dobrá pozice teda. Hele, docela dobrá pozice. Zrovna takové chlapské drinky to jsou. Ale já bych ještě poslední k tomuhle. Když jsi řekla, že je ten moment, že jsem ženská, potom co to prošlo, celá ta tranzice, tak já vím, že ty jsi mi říkala, že jsi tam měla takový moment něco s autem. Jo, už si vzpomínám. No, to bylo na začátku té tranzice a je taky jako trošku legrační, protože já jsem byla v autě a nějak jsem blbě koukala a nedala jsem přednost zprava. A bylo to fakt jako úplně jako na začátku. A teď ten člověk jako stáhnul to okýnko a začal na mě řvát, jako kam čumíš ty krávo? A já jsem si řekla, super, funguje to, už procházím. Takže už jo. Tam jsi. Nevím, tak taká spíš. Tady myslím, že jsi to trefila na pět tebe. Mm-hmm. A zatím to jde, ne? Zatím to zvládáš. Jde to? Tak a teď je téma, mm-hmm. které já bych strašně rád pochopil. Protože tomu asi nerozumím, asi mm-hmm. nejsem dost vzdělaný. Prosím tě, kolik je pohlaví? Klidu se napí a dobře si rozmyslí odpověď. Dobře. To už začíná docela fungovat. Že jo? Aha. To bude, panečku, tranzice na konci. To je cesta. Mm-hmm. Zatím. No hele, asi každý ví, že ty pohlaví jsou dvě. Jako já celkem vůbec... Dvě? A kde se vzalo těch dalších 84? Hele, museli se rozlišovat, nebo měli by se rozlišovat dvě věci. Pohlaví v angličtině sex, no a potom je prostě nějaká ta rodovost, což je teda ten... Gender. Všude zmiňovaný gender. Těch genderů, to je vlastně jenom společenská konstrukce. Těch si můžeš jako nasekat celkem nepočítaný množství. Mm-hmm. Jako stala se z toho taková jako podivná mantra, kterou každý opakuje. A přitom v tom není vůbec žádný racionální základ. Pohlaví jsou dvě a pak prostě s těma genderama si můžeš jako celkem blbnout, jako jak chceš. No já jsem to... Právě mě to nedávalo smysl. A víš, vůbec jako mě to teda taky nedává smysl. Já jsem dokonce jsem sledovala nějaký video, kdy byla jako konzervativní nějaká Slovenka, která šla na Košický Pride a tam se těch lidí ptala, jako kolik existuje pohlaví, nebo myslíte si, že je víc pohlaví nebo jenom dvě. A ty lidi byli zmatený, oni nedokázali prostě vůbec jako odpovědět. Tady se pravděpodobně dostala nějaká ideologie jako do těch hlav lidí, která prostě převážela to vědecký mm-hmm. racio. To jako mě nad tím taky jako trošku stojí rozum. Takže jsou pořád dvě pohlaví, jo? Jako podle tebe. Já si že čas neznám právě, to nevím, kdo to tady říkal, že to říkala, že to říkala Bohdalová, že podle mě jsou dvě pohlaví a jestli má někdo jiné, ať mi ho ukáže. Teda. Jo. No tam teda ještě, aby jsme teda byli jako korektní, tak může dojít k tomu, že se člověk narodí jako intersexuál, to znamená, že nemá vlastně vyvinutý ty pohlavní stavy, takže je někde tři. Mezi. Je to tak, že by se dalo říct jako třeba, že 3 nebo 2,5 možná. Mm-hmm. A pak je teda druhá věc a to je komunita, to kdyby mě taky vysvětla, mm-hmm. LGBT bylo, mm-hmm. a teď je Q, A, taky tam je tam I a teď je tam snad i plus. Hele, ono je co to znamená a kam se to jako plánuje jako vyvinout? Když tam dali to plus, tak už to znamená, že už si tam můžeš doplnit jako úplně co chceš.
už se to někomu nechtělo vymýšlet dál. Jako už to asi bylo no fakt těch písmen. Mě tam zajímá, ale víš, jakože tam jsou lesbičky gejové, zároveň tam jsou transexuálové. Co má společného gay a transexuál? To je nějaká sexuální orientace přece a to je nějaké jako sebeurčení, že jsem jako jiné pohlaví. No. To přece spolu nemá jako nic společného. No, kdybychom si vzali i to, jak se to označuje dneska v Česku, tak to je ještě zajímavější. To je LGBTI+. Mm-hmm. A přitom teda to je ta zmíněná intersexualita, či to je vlastně jako poměrně vzácná medicínská odchylka. Potom tam máme gay a lesby, to je myslím jako jasný. Když si jako uvědomíme, že před nějakýma 60 lety ta homosexualita byla trestná, tak určitě tady bylo potřeba prostě jako bojovat o nějaký ty svoje práva, o nějaký slušný místo prostě ve společnosti. Čili tyhle ty dvě písmena jako to celkem tomu jako rozumím. Potom tam jsou teda to jsou jako bisexuálové. Tam už mi to trošičku moc jako přestává dávat smysl, protože teoreticky takhle může být, jako já nevím, půlka populace někdy, že jo, za určitých podmínek. Pak tam je to téčko, což nejsou jako transsexuálové. Oni, já nevím teďka, jestli hele, prosím tě, zabřednu do nějakých nesrozumitelností, protože ono už je to fakt, tohle co je to nevyznáš? Totálně, to už je fakt hodně nabopnalý. Tak to téčko nejsou jako transsexuálové, ale to jsou jako transgenders. Já s tím téčkem mám problém. Já jsem vždycky říkal, ale to tam vůbec nepatří, protože jako gejové a lesby to mají víceméně prostě na celý život. Jo. A tady ty lidi prostě jako transsexuál, tak ten si ten svůj problém prostě vyřeší. No a pak buď to teda v tom nějakým preferencích pohlaví je teda buď to hetero, nebo je homosexuál. Jo? Takže to, jak si to nedává, z mýho pohledu to nedává smysl. Ale a jak teď to nemůžeme minout? Teďka náš pan milovaný prezident se hezky vyjádřil na vaši adresu. Jo. Jak to třeba vnímáš? On má takové jakoby ty poměrně žumpoidní projevy občas, takže on rád jako trolí, hledá kontroverzi, no dobře, no, ale jako samozřejmě, že prezident by si tohleto neměl dovolit nějakou skupinu lidí takhle osočovat. Mm-hmm. No tak nechtěl bys mu zkázat něco zpátky na hrad, jako? Asi ani. Radši ne. Dobře. Když se bude hůř mluvit. Potřebuji trošku rozdejít. No, v pohodě. Tady je to i od toho, že ti lidi vidí ty ostatní trpět. V klidu dýchej. Jaký je to pocit teďka? Co jako prožíváš v té ústní dutině? No, docela teda hrozí. Jaká byla otázka? Jaký je tvůj názor teďka na to probírané témata manželství, gayů a lesbiček? No, já si myslím, že tady jsou asi nějaké dvě věci. Jedna věc je, že třeba to registrované partnerství s manželstvím není jako právně na stejné rovině. Řekněme, že prostě spolu jsou v registrovaném partnerství dvě ženy. Řekněme, jedna z nich prostě má dítě, to dítě vychovávají obě. A pak se teoreticky může stát, že třeba jedna z nich zemře. Není tam vlastně vůbec ošetření, co bude s tím dítětem. Jo. Takže podle práva to dítě by mělo jít buď to rodičům té ženy, což třeba prostě můžou být jako, řekněme, starý lidi, kteří nejsou schopní vlastně té péče. Asi by se nabízelo, že by prostě ho normálně vychovávala ta druhá žena, ale to je to není možný. Pak je tady další možnost, že prostě to dítě přijde do dětského domova. Takže takovýhlech jako nesrovnalostí je tam víc. Takže podle mého názoru by stálo za to, aby právně se teda ten svazek srovnal.
Pak je tady druhá věc a to je, že část společnosti nesouhlasí s tím, aby se ten svazek nazýval manželství, protože ho má spojený se svazkem muže a ženy. Je to vlastně tradiční termín, který je, jako máme ho tady hluboce zažitý a třeba žádá, aby si jenom prostě našli jiný název pro ten svazek. Či jestli tomu dobře rozumím, to ty jsi pro v principu, aby to bylo nějak právně to, ale to manželství bys jako ponechala prostě pro ten starodávný svazek. Mýho názoru, já spíš inklinuju k tomu ho ponechat pro ten svazek. Ale jinak si myslím, že jako teda právě ta LGBT komunita by měla naslouchat právě i těm hlasům ostatních, protože jestliže třeba pro křesťany je to nepřípustný, tak i oni mají právo prostě na ten svůj názor. Že tady trošičku se etablovalo takový jakýsi předpoklad, že oni, ty aktivisti, mají jakoby automaticky na něco právo a ta společnost jim to prostě musí vlastně jim ustoupit. Mm-hmm. Pak, když to neudělá, tak omezuje jejich práva. A to si myslím, že je špatně, protože demokracie je o tom, že se o těch věcech mluví a vyjednává. No, naprostý souhlas. Já jsem rád, že to po dlouhé době slyším, protože to jsou tady přece úplně běžné věci, na kterých to jako tady bývaly a najednou přestávají být. Jakože v okamžiku, kdy ty najednou říkáš nějaký jiný názor, tak si hate speech, nebo prostě, když je to rasista, všechno možná, homofob, všechnofob prostě. To je velký problém. No a jinak už se to blbě říká, co? Jo. Možná to nutí k úspornějšímu vyjadřování. No to ne, tomu naopak. Protože já tak začínám tak jako zvolná, budou horší a horší témata, složitější a složitější. A horší a horší papričky. Tak, přesně tak. A teď je téma, které mě hodně zajímá, a to jsou transgender jako ve sportu. Jo. Já bych asi chtěla říct možná dvě věci. Mm-hmm. Jo. Když prostě ten jako jediné, z který se teda narodí jako muž a potom teda absolvuje tu přeměnu na ženu, tak tam bere hormony, čili estrogen, dochází blokaci testosteronu. V podstatě hele, ta síla toho člověka se dostane tak na polovinu. Jo, takže sílu beru, něco takového tam jako je. Ale pak jsou další věci. To je vůbec jako kostra, to je třeba výška, váha a v některých těch sportech to může být prostě výhoda a není teda pak fair podle mě, aby ten člověk jako nastupoval v tom mužstvu. Já teda jsem viděla fotku nějakého amerického basketbalového týmu, ženského, kde teda byly ty ženský. Mm-hmm. A pak tam byla jako osoba, která byla já nevím, oni ty ostatní jako sahali o sobě někam semdle, jo. A prostě ramena velký. A já jsem si říkala, Hergot, jako co pak tě nefackuje hamba, že se tam cpeš? Vždyť je to nefér. Takže podle mýho názoru v některých těch sportech to fakt je nefér a prostě nechápu to, no. Já jsem tohle třeba viděl teďka v házené. Jo, tam byla pivotka, ta, co je úplně u toho, co se otáčí. Jasně. Tři nebo čtyři hlavy větší než ty ostatní. Měla asi 120 kilo. No. Prostě ta se otočila, nic po ní skák, nic, prostě ta se jí to hodili vrchem, si to chytla a dávala tam jeden za druhým. Jako, tady se nadřazuje ideologie, prostě biologii. Teď přece tohle je jako jasně nefér. No a tady to je ještě docela zajímavé, bych chtěla možná připomenout Martinu Navrátilovou, že jo, to byla to LGBT vlastně ikona jako super sportovkyně a lesba přiznaná. No ale ona si právě dovolila říct, že je to vlastně nefér a najednou se na ní sesypali veškerý tyhle ty aktivisti LGBT a dali to jako hodně sežrat. Čili ideologie se nadřazuje prostě nějakému selskému rozumu. Takže se dá očekávat, že i na tebe se jako sesypou po tady tomhle, jo? Já nevím, a možná. Hele, a pak je teda, to jsme vlastně probrali takhle, já to položím takhle. Ty jsi vlastně prošla tou tranzicí. Chtělo to nějaký prostě závazek, trvalo to nějaký čas a tak dále.
Ale z těch 86 teda genderů, největší teda, co mě padlo, ano, tak ano. Je teda gender fluid, které teda tomu už jako vůbec nerozumím. A mohla bys mě a divákům vysvětlit, co to je gender fluid, jestli to víš? A nebo ještě, nebo tak můžu to zkoušet? A nebo ještě teda další oblíbené slovo je non-binárové. Ano, tak... Já bych se rád něco dověděl. Co to vlastně? Já třeba jsem jako nějak otevřela internet a tam prostě byla taková nějaká prsatá modelka a u toho byl, a bylo to snad v nějakým takovém jako bulváru, jako jo. A bylo tam, to byl velký titulek, jsem non-binární. Mm-hmm. Říkala tohle ta kozatá ženská. A OK, v pohodě. No a co má být? Jo, no, asi co tak, má ale... být? Jako ještě... to může o sobě říct jako každý. Ale to trošku jako, to jako trošku zlehčilo. Ale co je... to je? Co to je non-binární? To třeba spousta lidí neví. Jo, dobře. No tak to je, že člověk se nedefinuje ani jako muž nebo ani jako žena, ale definuje se nějak mezi. Mhm. Já teda musím říct, že když jsem, a to ještě tohleto slovo nominár se asi vůbec jako nepoužívalo, tak než jsem se jako rozhodla pro tu tranzici, tak jsem taky jako si jela takovýhle model jako genderbender, genderfluid, budu někde mezi. Mm-hmm. OK, no, jako zase, nechci ty lidi vůbec jaksi nějak snižovat, pokud znám někoho, kdo se definuje jako non-binár, tak se ho raději vždycky zeptám, jak ho mám jako oslovovat, protože jako chci být jako empatická, nechci prostě toho člověka, jako když si řekne jakkoliv, tak já ho prostě oslovovat budu. Mm-hmm. Ale potom jako v okamžiku, kdy se z toho zase stává ten nátlak, anebo by to teoreticky mělo být vyžadovaný nějakým zákonem, tak pravděpodobně ho budu říkat, jak mě napadne. Protože jako to už pak je vynucování si silou nějakého jako jednání. A říkám, já vždycky i znám několik lidí, často se jich, nebo ne úplně často, ale občas se jich jako zeptám, prostě protože ono se to může změnit. Ale nechci si to jako dělat srandu, jo? Když ono to trošku jako k tomu tak nějak trošku se to jako nabízí. No tam já se jenom ptám, že jako kam se vytratila taková ta, přesně to, co říkáš, ta lidská slušnost, znamená, já když budu chtít slušný, tak tě samozřejmě budu oslovovat tak, jak ty si přeješ, že jo? To. Jo, ale nemá mi to, co nakazovat zákon, prostě. No, to je přece právě, moje právě, osobní, a když chci právě být debil a hulvát, no. tak mám na to právo, nebo takhle, ještě jinak to řeknu, stejně ten zákon tomu hulvátovi v tom nezabrání. No, stejně řekne, pak jak to budeš prokazovat a tak dále. Jo? Že to je jako... Jo. A druhá věc, od toho jsme odskočili, to je gender fluid. To je to samý. Ne, to mě úplně... Tady si myslím, že tady já mám třeba hranici. Aha, tak už, mě to vysvětli. To jsou totiž lidi, kteří se cítí jako muž, jako žena, nebo jako střední rod. Aha. A poznáš to podle náramku. Aha. Oni nosí, teď nevím, ty barvy, jsou to tři barvy. Mm-hmm. Bacha. V tom to je, jo. A ty, jako která si rok, nebo jak dlouho to trvalo, několik let, ta změna na to jedno pohlaví, tak oni třeba ráno si vezmou jeden náramek a cítí se jako muž. A ty je musíš oslovovat jako muž, jinak si netolerantní. Musíš. Jasně, jinak si prostě hovado netolerantní. No, ale odpoledne už se můžou cítit jako žena, změní si náramek, ty je musíš oslovovat jako žena. A večer se můžou cítit jako střední rod a ty je musíš oslovovat jako střední rod. Aha. To znamená to. A když to neuděláš, tak si netolerantní. Jasně. Takže to mě zajímal tvůj pohled na tady tohle, jak si jako někdo zahrává s tím pohlavím a vlastně, ale tak, ty to musíš respektovat. Tak asi by bylo fakt dobrý znát ty barvy, aby to člověk nějak nepoplet, že jo. dobrý point, jako. Já si, jestli to máš jiný napsaný, já si to jako taky potom poznamenám, abych to prostě nějak... No to já ti pošlu na to odkazy, no. Oni tam mají i fotky, na YouTube jsou na to videa, jak to... Instruktážní video. Musíš se hodně učit, já taky. Uh-huh, musím se hodně učit, ano, abych nebyla netolerantní. No právě, ty jako ty jsi strašně netolerantní učit trance lidem. Ano. Ale já si zase myslím, že a to je ta hranice lifestyle
a potom nějaký to nucení a nějaký jako to vynucování. To jsou dvě věci. Já nevím, když se vezmu prostě berlínský kabaret, 20. léta, jo, jako totální hra s nějakým gender fluidem, gender bender, říkejme tomu, jak chceme. Vezmeme si potom Bovýho ze 70. let. No ten si prostě užíval jakousi artovou prostě hru někde mezi pohlavím. Úžasný, inspirativní, skvělý. Problém začíná v okamžiku, kdy to teda, no nebo takhle, ten Bový to prostě nevynucoval. Problém začne, když se to začne vynucovat. A když potom ty ostatní jsou, ale jako já zase ty lidi chápu, jestliže jim je třeba 17, tak je to prostě jako forma nějakého jako protestu. A jak jsme nějak říkali, že společnost už je teda natolik vlastně blahobytná, že není téměř proti čemu protestovat. Tak aspoň proti tomu si zaprotestujeme. No ale jo, fakt, jako možná taky. Ale no. Víš, tam je přesně to, že dělej si, co chceš, mě to je fakt jako... No jasně. No, ale ne, že po mně, oni to chcou zákonně pak vyžadovat v Americe, jako tam jsou. Já právě vím, že v Anglii, že byl nějaký profesor prostě vyrazený ze školy, normálně vysokoškolský profesor byl vyhozený za to, že špatně oslovil non-binárního studenta. Jo, se netrefil. A teď je otázka, se netrefil zrovna. A teď je otázka, jak se to vlastně stalo. Je ta společnost už nastavená tak, že tě za to vyhodějí? Nebo co se tam vlastně dělo? Podle mýho názoru se tam dělo to, a to je takový ten aktivistický nátlak, že vlastně ty studenti potom začali to vedení školy bombardovat. A nejenom ty studenti, ale z dalších nějakých facebookových nebo tiktokových nebo jakých skupin, tam začali sympatizanti, který to už je jako sport, normálně bombardovat toho zaměstnavatele, on je prostě špatný, musíte si ho pohlídat. A ten člověk prostě letěl. Ta univerzita, to vedení ty univerzity jako v té době nevědělo a on to neví, lidi, zaměstnavatele a tak, kdyby k něčemu došlo, tak tady se normálně děje, že lidi, kterých se vůbec neznají, se osloví někde na sociálním médiu a pak pošlou 500 mailů, prostě tady ho vyhoď, to je to strašný, prostě je to hrozně nepřijatelný, co ten člověk dělá. No a protože ty zaměstnavatel nevědí, že to někdo dělá jako sport v podstatě, tak to člověka třeba i vyhodí. A tohle jsou právě důsledky toho, že na jednu stranu je to prostě super jako lifestyle, je to zajímavý, je to inspirativní, ale na druhou stranu prostě za to prostě nějaký člověk prostě vylítne z práce. No, to je prostě absurd. Tady už začíná. Co se ti teď děje, kdybys to měla popsat? Vnitřní oheň. Já bych se asi potřeba odskočit. No, tak můžeš určitě. No hele, ať já bych teď šel taky nějakým jako pozitivním nebo lehčím tématem, ať nejsme jenom jako negativní. Jasně. Jakou třeba největší šílenost si v životě udělala? To nevím. To je v tomhle tom rozpoložení já vím. Jako fakt tak totálně složitý jako na to soustředění. Pojď, jestli nevíš. Jako možná jich bylo tolik, že se fakt jako nevybavuju jednu. Jo. Hele, a jak teda vypadá třeba tvůj klasický den, tak jako? Tak já pracuji jako klasický den, no. Tak teď se to jako trošku zase vrátilo do normálu, že tak nějak může chodit ven a podobně, ale jako já teda pracuju doma, takže vlastně to je tak, jako že mám poměrně jako malej byt, kde teda jako pracuju, ale vůbec jako nestěžuju, zase mám jako svobodu, pohodu a volnost. A takže řekněme nějaký úsek toho dne, pracuju, no, potom mám psa, takže chodím se psem, teďka jako jak se to trošku, tak už chodím ven třeba na nějaký trošku akce. A
Mm-hmm. No, jako... Jo, a stýkáte se třeba jako tak v komunitně nějak? Že jako ani ne, jako já bych ani neřekla, jako že v tom mým případě to jsou vlastně ty lidi, kteří jako v určitou dobu vlastně chodili k té doktorce Fifkový, tak se kterýma se třeba jako kámošim, se kterýma, no ale to vlastně asi to není tolik jakoby lidí. Tehdy jsme se prostě scházeli, protože jsme jako řešili nějakou společnou věc a teď v podstatě ani jako ne, pakliže prostě mám třeba jednu kámošku z té doby, ale to je jako fotografka, takže když se jako vidíme, tak se bavíme o focení nebo o různých věcech, většinou se jako ani o tomhle tématu jako nebavíme, takže já bych jako ani neřekla, že mám nějakou komunitu. No. Mm-hmm. Jo. A ty jsi vlastně, když jsi byla zaměstnaná, tak na pozici jako manažera nebo ředitele teda, tak ty jsi mi vlastně, to jsem se dověděl od tebe, ty jsi mi říkal, že teďka jsou nějaká novinka, manažeři pro diverzitu snad. Jo, co, to je... Co to prosím tě je? Nemůžu říct z vlastní zkušenosti, ale je tato nová pozice, já myslím, že to je asi tak dva, tři, možná jeden rok jako dozadu. A je to asi pouze teda v globálních firmách, v korporátu, kde vlastně ten manažer asi má na starost, aby jako sledoval, já nevím v podstatě úplně, co má jako na starost, ale zřejmě by to bylo asi to, že v zásadě, aby se neporušovali teda práva jako menšin. Takhle asi zřejmě je to definovaný. Mm-hmm. Jo, možná? Já nevím. Já jsem se to dověděl. Já jenom zkouším. Já nejsem v korporátu, takže jako nemám s ním bezprostřední zkušenost. Mm-hmm. Poměrně mě to překvapilo a zase jak se snažím prostě na ty věci se nedívat jenom negativně, ale i nějak ze dvou stran a vidět i tu pozitivní stránku. Mm-hmm. Tak je možný, že třeba kdyby tam byl nějaký člověk, který mu se prostě člen nějaký menšiny, který by třeba byl šikanovaný, tak se může na toho člověka jako obrátit a ten prostě může teda potom nějak sjednat jakoby nápravu. To je prostě ten pozitivní pohled. Ale potom jsem, a to zase říkám, jo, to není to moje zkušenost, ale to vím vlastně v podstatě od Gábiny z doslechu, že tyhle ty lidi prostě kontrolují LinkedIn toho konkrétního zaměstnance a když tam prostě něco píše, ona má dokumentovaný takovýhle případy, že když ten člověk tam píše něco, co se prostě zdá tomuto člověku, tomuto manažérovi závadné, takže s ním udělá jakýsi pohovor, kdy mu jako řekne, no pozor, tohle by si asi neměl říkat. Jo. Takže jsou to takový myšlenkový hlídači, jo? Jakože no, hlídají, co píšeš, co si myslíš a tak. Hele, jako já ty případy jako neznám, to by asi tak Gábina dala k tomu fundovanou odpověď, ale no zase, že takhle prostě tu funkci může někdo použít vlastně i tímhletím způsobem. Jako taky dvousečný. Jinak tady, co bychom řekli, tady se ještě kouří, tady je takový ostrůvek 90. let, jo, jo, tomu tak říkám, jo, tady ano, je to ano, v pořádku, tady si můžeš dělat, co chceš. OK, dobře. Takže do toho, jo, bacha, je tam kost, jo, kost, takže... Jo, vidím. No, já vlastně tady nemůžu vynechat to, i když my se o tom bavíme tak nějak celou dobu, ale moje pravidelný segment se jmenuje Co tě sere. Jo. A je to o tom, že můžeš mluvit o čemkoliv, co tě sere. Jasně. Co tě sere? Třeba krom toho, co jsme zatím probrali, určitě toho bude spousta. Nemusí to být na genderu, na čemkoliv. Jasně. Ale já nevím, jestli jsem to jako dostatečně zmínila, ale jako skutečně mě sere jako ta situace, co se tady teďka stalo. Nevím, jestli prostě jsem na to jako přecitlivěla, ale mám pocit, že to vnímají i vlastně i jiní lidi, že tady těch jako transgenderů už je jako fakt docela v těch médiích jako hodně.
vadí mi, že prostě ty aktivisti do toho zbytečně šijou. Myslím si, že tady potom my, který jsme prostě to prošli tak nějak jako klasicky, tak prostě díky tomu vypadáme prostě jak debilové. Takže jako kdyby se tyhle ty lidi jako trošku nějak sklidnili, tak možná ta situace by se taky jako sklidnila a všechno bude v pohodě. Jaký jiný, že? Pardon, možná trošku najíždí ta vaprita. Nebo je to korona. Nebo je to koronáč. A nebo jsou to ty cigára. A vidíš? Ty. No, takže... No ale já ti teda skočím do řeči, protože ty jsi tady naťukla jedno. My jsme zatím byli v takových jako normálních vodách. Jo. Ale pak jsou teda, v uvozovkách, ale pak jsou třeba věci, kdy byl v Americe chlap, který byl odsouzený za znásilňování a zneužívání žen. Aha. Byl odsouzený. Aha. On řekl, že se cítí jako žena, že se identifikuje jako žena. Ano. Oni ho zavřeli do ženské věznice, kde znásilňoval a zneužíval ženy. Ano. Bylo to v Anglii. V Anglii. Karin White, myslím, se tady ten člověk jmenuje. Byl to prostě nějaký transvestita nebo nějaký drag queen, který Se živil někde. Jaký jako tohle přijde? Jako to... To je šílený. No. To je šílený. Jako jak to můžou tím ženám prostě tohleto udělat? Další prostě, a tohle je teda jako v úvozovkách decentnější, ale jak se mají cítit, jak by se měli teda tady cítit podle teda těch aktivistů ženy, když prostě do té sprchy tam prostě jako nakráčí ten člověk s tím pérem a já jsem žena. Jako, jak se mají tam ty ženský cítit? Jako neměli by taky náhodou, než se začnou měnit zákony, nemělo by taky náhodou se oni k tomu jako vyjádřit? Ano, bychom měli jako zdůraznit, že dneska už je trend, že tobě fakt stačí jako dobré slovo, že já se cítím jako žena. Ano. A v Americe prostě jdeš do ženských sprch jako chlap. Prostě. Je to extrém. Řekneš, že se tak cítíš a nikdo si nedovolí ti říct, teď tady máš péro, ty vole. Se podívej, tady ti visí, klimbá se ze strany na stranu. Patříš do chlapských. Je mi jedno, jak se cítíš prostě. Já nevím, jako to jsme se fakt, nebo fakt v té Americe a v Británii zbláznili už, nebo... Já nevím, no, jako člověk nevychází z údivu. Já zvažuju, že pojedu na výlet do Británie, víš, třeba budu se identifikovat jako žena. Uvidím zajímavé věci ve sprchách. Ale... Super. A stačí půlka? Stačí půlka. No, tak jo? Tak? A. Tohle fakt vypadá výhružně. No, je to výhružně. Tak. Ježiš, to bude. Stačí půlka. Jo? Tak příjemnou smrt. To mám červenější. A bude pálit víc. Aha. Příjemné, ne? Na závěr takové. No. Nechci říkat, že jo. Jsem nakousla těch zrníček, mě se teď dostali, tam je ten karneval, tam je ta zábava. Jo, ono se mi to dostane určitě do toho zubu jako předtím a to myslím, že bude zábava. Ale možná, že se mi to fakt povedlo spolknout. Ale tohle je, jestli se ti to povedlo spolknout bez rozkousání, tak budeš mít zábavu zítra. Jo, velkou. Jasně, to chápu. Já bych ještě poslední k tomuhle, poslední pecka ještě, co už mě přijde teda, za mě teda nejhorší na tom. Ještě něco horšího? Ano, pro mě tohle, to jsou rodiče a děti. Jo. Protože existují děti, nebo rodiče, kteří dávají svým dětem blokátory těch hormonů, tuším. Jako oni jim ho dávat nemůžou, to asi vždycky dává nějaký doktor. No jasně, ne? Ale je to, já jsem spíš doufal, že ty mě o tom víc povíš. No jasně, my jsme se o tom bavili právě s doktorkou Fivkovou. Aha. Na tohleto téma. V Británii byl zase, a zase pořád zajímavý, že zmiňujeme tu Británii, tak tam byl případ tavistické kliniky, která dělala operace změny pohlaví dětem. Mm-hmm. Jo? A došlo tam k tomu, že ty děti dospěly a tu kliniku žalují.
Chápeš, protože oni to ve skutečnosti nechtěli. Oni vlastně říkají ty klinice, nebo takhle, tenhle ten názor jsem tam aspoň zaznamenala, prostě nám to jako tenkrát nerozmluvili, prostě nás jako vytlačili tady do tohle toho jako rozhodnutí. Jako vezmi si to, je to dítě. No že? Právě, to je to, co já říkám, jako to nemáš vůbec rozhodovat tady tyhle věci. No a potom jako z toho ještě, jestliže rodiče a děti možná to i taky chceš zmínit, ale potom je tam ten problém, poslední dobou se rozmohla jakási, nebo tady se objevila myšlenka jakési genderově neutrální výchovy. O tom jsem taky slyšel. Jak to vypadá? Budem tě vychovávat? Já nevím. No. Nevím. Nevím, jak to vypadá, ale já se, anebo ještě k tomu se objevila myšlenka, to dítě si jaksi to svoje pohlaví rozhodne. Tohle mě přijde jako naprostá zhůvěřilost. Protože v 6 letech prostě rozhodnout. Protože prostě jak se dítě může takhle rozhodnout. Dítě prostě potřebuje splynout s nějakýma jako kámošema, dělá to, co vidí, učí se opakováním a teď najednou prostě ty to dítě prostě zmateš, že mu začneš jako říkat, no, ale to není takhle, jestli jako, že seš kluk, jo, to není tak jistý, ty si to pak rozhodneš. Ano, Třeba seš holka. No tak prostě to dítě se, to dítě se blbne, no. Pro mě třeba prostě to, blbnou. Že někdo bude vychovávat dítě to bezpohlavně, dejme tomu, je to jako jejich dítě, je to jejich věc, to dítě jim za to pak buď poděkuje, nebo ne. Když se nad tím zamyslím, tak vlastně jako OK, to by asi šlo, jako asi není nutný tomu dítěti říkat to. No, nebo, ale pak nebo je jako tak, rozhodni ale, si o svém pohlaví je věc. No, to je totální blud. A to, ale, že někdo začne chemicky jako prostě něco cpát dítěti, tak to je, to by na to vyšlo. Pozor, tam nejenom jako chemicky, tam skutečně udělali ty chirurgické změny pohlaví. To je ten větší problém, no, ta vistická klinika. Tak to budu sledovat, to mě zajímá, jak to dopadne. No. Doufám, že děcka vyhrajou. Hele, aby jsme tady tu část nějak uzavřeli pozitivně, protože to bylo takové pozitivně, hodně pozitivně. Objevné, myslím i negativní. Co tak jako říct, nebo ale údivné, aby to občas. Bylo někdy údivné. Já když jsem se na to připravoval, tak jsem nevycházel z údivu teda, když jsem zjistil, jak to vypadá sám na západě. Jak to, nebo co s tím jako pozitivně nějak, jako jak to změnit, nebo jak to, co s tím udělat, aby jsme byli všichni happy. Mluvit, nebát se o tom mluvit, nebejt hysterický, jako nejít pak do extrému a ty lidi nějak jako neponižovat, jako já třeba někdy prostě třeba jsem emočnější a jako občas jako ulítnu, musím se trošku, no je to pro mě docela citlivý, musím se trošku jako nutit k klidu, takže to je jako docela důležitý. Mluvit o tom, nikoho prostě z té diskuze jako nevylučovat, ale ono to hodně závisí taky na tom, jak se zachová právě ta druhá strana těch aktivistů. Jestli oni vůbec jsou schopní normálního vyjednávání. Mm-hmm. Jsi schopný něčeho jiného, než jenom mít požadavky a když jim to nesplníš, tak jsi prostě XY-fóbní. Jo. Nejlepší Petra v tomhle případě transfóbní. Ano. Jo. Já jsem, pardon. Tak to je asi jediné, co mě prostě se napadá. Jako. Mm-hmm. Já jsem rád, že jsme nebo ukázali, že ti aktivisti jako nemluví za vás za všechny, že prostě ne, tady, naopak tady mnoho, možná mluví za velmi malou skupinku. Ano, já myslím, že to skutečně tak je, že tady jsou prostě stovky lidí, který, možná tisíce, který si prostě tady tohleto jako vyřešili, nikoho neotravujou, nikam s tím nelezou, neotravujou žádnýma rodicíma, mužema, ženama s penisem, netlačejí to společnosti, chtějí být s tou společností v nějakém souladu, no prostě normálně žít. Ale pak jsou tady tyhle profíci, který jakoby, oni se tím teda asi jako neživí, ale udělali si do toho tu živnost, tam si do toho dávají ty emoce a prostě otravujou tady a kazají vlastně to jméno těm ostatním.
No já jsem rád, že jsme to ukázali i tu druhou stránku, protože já to tady tu a tam řeším a že ono to není jako jenom, co ty spolky hlásí, že jsou jako, a skoro bych si možná nebál říct, že možná většina, nebo jako minimálně, že bude asi tak jako v normálních, nebo se to se nedá říct. Asi. Většina, já tomu říkám spokojená mlčící většina, tak protože bývá. ty tak to právě bývá. A já jsem taky byla právě až do nedávna vlastně, a já jsem nechtěla s tou minulostí vůbec nikam jako vycházet, jo. Jako já jsem po té operaci jako 3 roky jsem o tom prostě nikdy neřekla ani slovo, já jsem k tomu prostě nechtěla vracet, jo. I když třeba někdo prostě, že jí do televize něco tam jako hluboký lidský příběh, něco tam jako povíde, tak já jsem řekla jako ne, to je prostě moje soukromá věc. No jenomže, jako jak jsou tady slyšet už teďka jenom vlastně tyhle ty názory a jaký to je ten bordel, tak jsem si jako řekla, hele, nemůžeš už mlčet prostě. Skutečně podle mýho názoru těch lidí, který mlčej, je 90% a tady těhle těch a podle mě ani těch 10% jich jako není. Myslím, že nás oba dva budou mít moc rádi tady po tom videu. Já mám své poslední dvě otázky. že to schytáme oba dva. Já jako odporný, nenávistný cisgender muž a ty jakožto žena. A poslední dvě klasické otázky. Co bys kázala hejtrům? Obecně, myslím. Hejtrům? Mě to nějak netrápí. No, nemusíš nic. Jestli tě netrápí, tak je to v pořádku. Co bys naopak zkázala lidem, kteří si jdou za svým snem? Třeba jako ty. Jděte. Nenechte se nějak zastavovat, ale já nevím, jít si za svým snem a být nohama na zemi, možná trochu teda jako... Ne úplně ulítávat do těch oblaků. Já někdy ulítávám do oblaku. Někdy mám problém s takzvaným uzemněním. Michel, já ti gratuluju, děkuju, normálně jsi to taky absolvovala. No. A vzhledem k tomu, že jsi to absolvovala, máš teďka možnost na závěr zpromovat, co uznáš za vhodné, pozdravit, koho chceš. Prostě je to tvoje, tam máš kameru. Jo. Můžeš říct, co uznáš za vhodné. Díky. Já jsem chtěla poděkovat za pozornost, že to třeba se na to někdo díval, a jestli to někoho jako zajímalo a jestli to někomu trošku nějak osvětlilo vlastně ten současný jako chaos, tak to asi by stačilo a to bych byla fakt ráda. No. To tak super. Ještě dostaneš omáčku, kterou tady nemám, ale tu předáme, protože my ještě nekončíme. Ještě půjdeme na Patreon. Já jsem to chtěl udělat takovou osvětu, aby jsme... A co je to toho... Patreon? To je takové OnlyFans. Aha. Pro zasvěce neví. Tam se hned dostaneme. Tak doufám, že jsme to trošku osvítili, tady tu problematiku. Uhu. Ještě jednou děkuji. Já se nějak cítím a ty to budeš respektovat. No přesně. Já jsem jako po té operaci jsem vlastně o tom vůbec nějak nemluvila. I mě to jako, tomu se říká crossdresser neboli transvestita, tato postava, jako pro boha, proč ne? Jak to vezme syn, jako přeci jenom jako on byl v pubertě. Tak jestli jako tím nerozbíjíme úplně ty základy, na kterých stojí celá ta společnost. Když to takhle pozoruju s tím odstupem, tak si myslím, že prostě to tam jako neoddiskutovatelně je. Ježiš. Na 12-letou holku, jakože ve 12, teď je jí, já nevím, myslím, že plno leta, nebo to, ale prostě je to malá holka. Jako. Jo, místo slova ženy, tam prostě jenom použili osoby, které menstruují. Já jsem se dostal jenom na 100, hele. Na 100, no. Ale to už je fakt dávno. Potom, když se jako umožňují ty změny vlastně pohlaví na čestný slovo nebo změny pohlaví bez změny pohlaví. Já teď třeba asi podle tohletoho slovníku nejsem hostem, ale hostkou. Toho se obávám. Dřív se teda říkalo jako biožena, to znamená, ale pak se to jako upravilo právě na tu úplně, víš, jakože jsou takový jako strašně měkcí, nebo jak to říct tomhle. To, já to prostě fakt opravdu vnímám jakoby z těch tradičních konzervativních pozic.
svazek jako dvou chlapů se bude jmenovat jako manželství a nikoli sňatek. Proti tomu asi by nikdo nic jako neměl. Když tady dojde aha, k tomu střetu těch kultur, my budeme mrtvá kultura, protože že už tady se chytají tyhle ty umlčovací praktiky. Kdyby... A vždycky, když se něco takhle, tenhle ten ideální svět, ta utopie, průser prostě. Že se měnila minulost. Přepíšeme tu minulost, jasně, ano. No to je šílený. Přitom by tam podle toho žádná diskriminace být neměla. Jasně, jasně. A myslím, že se cítí diskriminovaný právě jako tím, že byla jsem vlastně potom před tou změnou pohlaví, a byla, před tou operací změny pohlaví a byla jsem na ženském pokoji. Zase potom to bombardování těma mailama a tyhle ty hromadné protesty dělaný jako sport, jo. No a neříká se jim náhodou a teď tam bylo něco jako... ženy?